programa. Tady mám rybu, pojď. Hoši, je tam kapr. Nebo myslím si, že kapr, jenom že ty vole bouřka. Kde jsem bouřka, prší na mě, rychle musí z vody ven, ať do mě nešlehne. No. Co s ním? Co máš? Mám to seknout? Ale prší, je bouřka, lítají blesky, dodělej si toho kapra sám. Hoši. Kubákův double na Kubákovi koule. Pěkný kapr, ty ho zase. Čau rybáři, čau rybářky, Petrův zdar, zdraví tě Kubák a přátelé, dneska vyrážíme po roce na Obědovice, na soukromku, jedeme si pořádně zachytat, jedu otestovat Kubákovi koule, teda svoje koule. Berem hákem, rybaříme s Kubákem, a kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Když jsem někdy ztracen, nevadí, je tu Kuba a ten mi vždy poradí. Když si procházím rybářskou krizí, vše je najednou tak cizí. Vždycky mi na ústech úsměv naladí. Nejde v tom o žádné excesy, my jen po stopách a průjdeme si. Někdy to jde hůř a jindy hladce, hlavně teda kolem Hradce. Návnady a pruty berem si, my to neberem hákem, rybaříme s Kubákem, a kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Vyrážím do hlubin tajemných českých vod, protože s Kubou všechno bude sto pro ok. Už za míň nežli za chvil pár uslyšíme Petru vzda, sleduju jeho kanál víc než rok, teda sedu. Když už co dělat fakt není, kouknu na recenze vybavení, na revíry, návnady, či kde sedět u vody. Díky ti za typu sdílení, my to neberem hákem, rybaříme s Kubákem, a kdybychom s ním náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili.